Vyhlášení výsledků třetího ročníku ankety Senior roku proběhlo v chebském kulturním centru Svoboda ve čtvrtek 31. října odpoledne. Z celkem 27 nominovaných jednotlivců nad 60 let nakonec seniori získali 3 hlavní ceny Senior roku a 9 dalších pak cenu hejtmanky Karlovarského kraje. Přítomné přivítali zástupci kraje a města Chebu a poté následoval kulturní program. V něm vystoupil se svým setem písní Jiří Štědroň. K tanci i poslechu pak zahrála chebská parohanka. Představila se i trojice akrobatů. Samotnému vyhlašování cen předcházela ještě zdravice hejtmanky kraje. Je mi opravdu velkou ctí, že tady dnes s vámi mohu být při vyhlašování třetího ročníku Senior roku. S touto myšlenkou přišel pana náměstek a teď i můj nástupce Petr Kubis a myslím si, že ta myšlenka byla velmi dobrá. Jako první si pro ocenění Senior roku přišel František Matějovič, 74-letý lékař z Chebu. Celý svůj profesní život zasvětil medicíně a pacientům západočeského regionu. Jako internista a gastroenterolog se velmi zasadil o nově zaváděnou metodu screeningu kolorektálního karcinomu. Stál na počátku celé řady dalších specializačních vyšetření, a to nejen ve svém oboru gastroenterologie, ale napříč celou medicínou, například též v oblasti kardiologie, kde byl průkopníkem metody dočasné kardiostimulace. V medicíně je stále aktivní a činný bez ohledu na svůj věk. Dodnes provozuje ordinaci v Chebu. Gertruda Maruščáková, 68-letá pracovnice Tyflocentra ze Sokolova, obdržela titul Seniorka roku. I když je sama postižená a téměř nevidí, pomáhá postiženým lidem. Jako regionální manažerka je velmi oblíbená nejenom u klientů, ale i u kolegů. Její velké obětavé srdce pomohlo spoustě klientům zvládnout zrakový handicap a navrátit se zpět do společenského života. Připadám si teda jako strašně se nervózní, takže se jí omlouvám za to, že jsem teda šťastná. Chtěla bych strašně moc za všechno poděkovat a vážím si tyto ceny opravdu. Za srdce moc krát děkuji. Třetí hlavní cenu si z Chebu odnesla Hermína Kaňková, 79-letá seniorka z Karlových Varů. Je členkou Českého červeného kříže od roku 1950 a i přes svůj vysoký věk se velmi aktivně podílí na činnosti oblastního spolku v Karlových Varech. Své bohaté zkušenosti předává zejména na sociálním a humanitárním úseku. V roce 2018 byla oceněna medailí Alice Masarykové, což je nejvyšší ocenění udělované od roku 2003 Českým červeným křížem dlouholetým členům tohoto občanského sdružení. Sám by člověk nic nedokázal, ale ve spolupráci s druhými iniciovat je, zapojit je, ukecat je, tak říkají, že? Což je úžasná věc. Cenu hejtmanky Karlovarského kraje pak obdrželo 9 seniorů. Alena Pitelková, 68-letá dobrovolnice v obecně prospěšné společnosti Hospic svatého Jiří, která se stará o nevyléčitelně nemocné v domácím prostředí. Pomáhá s nejrůznějšími činnostmi od stěhování až po administrativu, přičemž nepostradatelným pomocníkem je hlavně při organizaci jakékoliv benefiční akce na podporu hospice. Také Vlasta Kaprová, 77-letá seniorka z Horního Slavkova. Čtvrtstoletí působila na škole pro děti se speciálními vzdělávacími potřebami jako ředitelka. Věnovala se publikační činnosti a tvorbě učebních dokumentů pro žáky se zdravotním postižením. Kromě jiného byla u vzniku soutěží Praktická dívka a Zručný chlapec. V současné době vede několik zájmových útvarů pro děti i dospělé zaměřených na keramiku a výtvarné činnosti. Oceněna byla také Eva Mikešová-Matějková, 82-letá učitelka hudby z Mariánských Lázní. Mnoho let působila na umělecké škole Friderika Chopéna a dodnes zde příležitostně vypomáhá. Vychovala několik generací kytaristů, z nichž mnozí uspěli v krajských a celostátních soutěžích hudebních škol. V současné době působí jako trpělivá a obětavá korepetitorka smíšeného pěveckého sboru Fontána v Mariánských Lázních a účastní se aktivně místního kulturního života. Mezinárodně uznávaná 81-letá sochařka Ludmila Zéfried Matějková z Drmoulu převzala jako další ocenění z rukou hejtmanky kraje. Studovala v Berlíně, kde také strávila většinu svého aktivního uměleckého života s omezenou možností návštěvy vlasti. V roce 2016 se vrátila do Čech a i v současné době stále tvoří, vystavuje a účastní se kulturního a společenského života v Mariánských Lázních. Cenu získala také nominovaná 75-letá Josefa Radová z Aše.
pracuje řadu let jako předsedkyně Komise pro občanské záležitosti při radě města Aš a také jako předsedkyně klubu důchodců v Aši. Má obrovskou zásluhu na tom, že seniori v Ašském výběžku žijí neobyčejně pestrý aktivní život naplněný spoustou aktivit od přednášek, poznávacích zájezdů až po organizované zahraniční pobyty s pestrým programem. Ocenění se odnesl také 81-letý Jan Mareš z Ostrova. Je dlouholetým principálem ochotnického spolku v Ostrově. Je autorem několika úprav pohádkových příběhů, vymýšlí barvité a nápadité scény a vede všechny členy s úsměvem a neskutečnou trpělivostí. V roce 2009 získal za svou dlouholetou divadelní činnost ocenění Kolombína. Nejstarší z oceněných, 91-letý Karel Lokajíček, stále zastává funkci předsedy základní organizace Seniori Mariánské lázně, a to již 26 let. Aktivně řídí práci jednotlivých komisí, které zajišťují pro seniory všechny zájmové kulturní i sportovní akce. Za svoji mnohaletou práci byl již dříve oceněn řadou čestných uznání. Dalším oceněným se stal 88-letý Jaroslav Cibulka z Dalovic. Je dlouholetým členem místní pobočky Konfederace politických vězňů České republiky a v současné době také jedním z mála pamětníků, kteří vydávají svědectví o svém životě a poměrech v 50. letech při setkání s mládeží. Zároveň se přes svůj věk podílí na údržbě a provozu Národní kulturní památky Rudá věž smrti ve Vikmanově. Jako poslední v řadě si došel pro cenu dosud aktivní sportovec 85-letý Karel Ježek z Ostrova. Nejenom na domácí půdě, ale i na evropských a světových turnajích veteránů ve stolním tenise pravidelně obsazuje nejvyšší příčky. Domů si tak přivezli již mnohá sportovní ocenění, včetně nejcennějších kovů. Jeho posledním obrovským úspěchem je třetí místo ve čtyřhře na mistrovství Evropy v kategorii hráčů od 85 let výše, jež se konalo letos na začátku července v maďarské Budapešti.